tohle je indická realita. Takto jsme ji viděli po příjezdu do Varanasi, jednoho ze 7 posvátných měst v Indii a nejstarších trvale osídlených míst na světě. Náš hotel ležel daleko od hlavní silnice poblíž řeky Gangy. Připadali jsme si, že jsme ve středověkém městě plném spletitých uliček. Cesta k hotelu byla každodenní výzvou a pro mě tak složitou, že jsem sama odmítala opustit hotel. Měla jsem strach, že už bych nikdy nenašla cestu zpět. V náročném příjezdu do přelidněného pekla jsme vstali za Úsvitu a šli jsme se projít po prázdném Varanasi a načerpat sílu pro nový den. Konečně dobře. V ulicích je to takový divný. Člověk tam má docela strach samý. Hovna, psy, krávy, spousta lidí, kteří co chtějí, pokřikují. Tady je klid a konečně se cítím dobře. I když jsem byl v Indii už po třetí, nikdy jsem si nevšiml dětí ve stejnokrojích jdoucích do školy. Děti zářily čistotou, spokojeností a jakoby mířily do jiného světa. Každodenní život Indů ve Varanasi jsme mohli pozorovat u řeky. Jejich hraní rituály mi připadaly zvláštní. Třeba mytí nebo praní prádla ve špinavé ganze, do které jsme se báli ponořit pouhou ruku. Pro ně je to samozřejmostí a ku podivu byli stále zdraví a živí. Možná zdravější, než my tady v Evropě. Hnědou vodu z Gangy běžně pili, aniž by řešili její složení. Den před naším příjezdem se zvedla hladina Gangy díky monzunovým dešťům. Voda zatopila většinu gátů ve městě. Gáty jsou schody na březích svatých řek a centra společenského a duchovního života a setkávání. Tak doufám, že ten čaj bude v pořádku. Prodavač měl na zádech zbytky ptačího trusu na košili, tak snad nebudu ani v čaji. Tak já to zkusím teda, jo? Jo. No. Jako nevím, jestli to je záměr, ale jako to trochu dokysela, zvykám si, je slanej, no ale jako uvidíme, snad se to neposeru, no. Tady už je to lepší, větší cesty, člověk nemusí chodit po těch metrových chodničkách, kde je akorát tak nasráno, vyhýbat se lidem a kolům a motorkám. Tady už je to takové sice svérázné, ale lepší. Tak, tady jsme si objednali super mňamku, jako je vegetariánský biryány, maslovej nán a chana masala. Vypadá to skvěle, máme hlad a jdeme na to. Je to výborný. Paráda. Jdeme na Manikarnika Ghat, tam, kde mrtvoly lehají popelem. Vybrali jsme si toho rikšáka, který čekal na nás hodinu, než se najíme. Trpělivě čekal na svoji kořist, ulovil, zasloužil si to. No teď mi zase toho rikšáka trochu líto. Jedeme a on šlape a fakt maká, jako jo.
No jo, no, těžký život. Tady v Indii. Mě tady ovívá popel spalující se mrtvých lidí. To je to úžasný. Jako nevím to pak co. To budou sny teda. Ale je to síla. Se z toho táboráku tady budeme muset umít i s vlasama. Je to tady všude. Popílek lítá. No, silné místo, ale smrt. My job help to make burning. This is work to do good karma, to have a good karma for life. Why? Because this place is not made by human being. It started by Lord Shiva. Shiva, first wife, burning here 3,500 years ago. Until now, same fire burning, no stop. So all the body burning here, no matches, no petrol, no kerosene, no gasoline. Only natural wood and natural Shiva fire to start the body fire. One body needs 150 kilo, 200 kilo wood to burn one body. 1 kilo wood, different 380 rupee up to 1200 rupee per kilo. Po náročném zážitku jsme si museli odpočinout v naší oblíbené čajovně. Čaj přeslazený s mlíkem, ještě tam to není škralok, ale to je takový přijde. To, co já jsem tomu přišla na... Ani kafe mi nechybí, z toho jsem měla největší strach. Nastal večer a já jsem se vydal do ulic Varanasi. Ulice byly stále rušné a lidé na mě působili jako zjevení. Jen jsem postával v ulicích a skrze kameru pozoroval ono nepopsatelné magično. Kde měřítka vidění reality z Evropy nefungují a jejich poslední záchranou je označit to vše špínou, hlukem a hnusem. Dneska jsme byli na dalším gátu, kde se spalují tady zdejší mrtví. Gát byl takovej soukromej, nebyla to taková velká šaškárna. Ta smrt tam byla braná tak nějak přirozeně docela pohodově. Míša si to užil, stál tam, dostal super místo, které si mohl natočit. Já jsem tam dřepila, čekala jsem, až to přejde. Ta smrt je tady taková normální. Je to úplně jiný. V Česku by to bylo jako vidím tady neboštíka, má tady hlavu a pomazali mu hlavu máslem, aby dobře hořel a fuj. A tady to prostě přijde tam banda chlapů, každý dělá něco. A je to. Synovec strýčka z naší oblíbené čajovny
nás vzal na výlet na motorce ve třech. Aby se Jitka zbytečně nemačkala na našeho průvodce, sedl jsem si za něj já. Prvním cílem našeho výletu byla univerzita, která je jedna z největších v Asii. Navštěvuje ji téměř 30 000 studentů. Je to jedno z nejhezčích a nejzelenějších míst ve městě. University, sir, I'm 30 years old. I don't know, but it's very old maybe. Maybe 100 years, maybe more old. 100 years. Maybe, yes. Maybe old, yes. Zelenou trávu nahradily bahnité cesty poblíž Gangy a my jsme pokračovali dál. Dnes jsme ve zdejším muzeu, je to zdejší národní muzeum a absolvovali jsme zatím pár exponátů a Je to docela vtipné. Exponáty jsou zaprášené, špinavé, dost hnusné. Prostě tak, jak to našli, tak to zachovali, zavřeli a teď se na to tady ty lidi chodí koukat. Je to docela vtipné. V muzeu jsme si užili pohodu a klid a psychicky jsme se připravovali na bláznivou cestu zpět. Vydali jsme se do muslimských čtvrtí, které jsou plné tkalcovských dílen. Chtěla jsem si zde splnit svůj sen a koupit si pravé varanáské hedvábí. Hedvábné šátky jsou velmi pracné na výrobu a jejich vyplétané vzory jsou jedinečné na celém světě. This one price, heavy one, was 1,800 rupees. And how much? 1,800. Okay. Heavy one. Light one was 1,400. Yeah. Tady je místní hotelová restaurace, je to na střeše hotelu a je to tady docela zajímavý. Prostě vedle tady spí chlapíci, pak ráno vstanou, trochu to uklidí, udělají nám tady snídaní, kolem jsou domy polorozestavěný a jsme u toho, že staví se tady hodně vysoké domy. A pan majitel hotelu nám dneska říkal, že vláda jim to dovolí postavit a za 2 roky bude po nich chtít úplatek za to, že to nemusí zbořit, protože dům je moc vysoký. A ty úplatky prostě tady jsou všude, ve státní správě, všude možně a nedá se tomu vůbec vyhnout. Tak já tady zažívám své hrozné rána, protože jsem se nepřizpůsobila ještě času a mám problém tady večer usnout. Takže spím docela málo a nekvalitně a to ráno je takové náročné. V noci jsem měla takový záchvat, že už to tady nezvládnem, že potřebujeme jít domů, že to je hrozný a že je to špatně a že máme se přesunout do Allahabadu, kde to vůbec neznáme a nevíme a bude to vlastně vypadat, bude to podobný středový jako tady tohleto. A člověk, když to potom jako takhle probrečí a pustí a vzdá to, tak pak tady ráno u snídaně přijde pan majitel a nabídne vám řešení, které vás vlastně vůbec nenapadlo.
a to, že odtud jede do Haridváru vlak, sežene nám na něj lístky přes nějaké svoje kamarádičky a je to prostě úplně úžasný. Takže důvěřovat tak nějak zdravě, věřit si a příliš to nebrat a sama sebe vážně. Ošo říká, kdykoliv jsi ve své hlavě a zabýváš se přemýšlením a chytračením, nejsi totální. Život je obrovský oceán, ve kterém si můžeš hrát, vzdáš-li se svého přílišného posuzování a lpění. Buď přístupný všemu, co k tobě v danou chvíli přichází. A neboj se, když upadneš, pak prostě vstaň, opraž se a jdi dál. Čekala nás 17-hodinová cesta do 800 kilometrů vzdáleného Haridvaru. Průměrná rychlost expresního vlaku byla tedy necelých 50 kilometrů v hodině. Vlaková doprava je v Indii velmi oblíbená a sehnat lístek na poslední chvíli je obvykle téměř nemožné. Klimatizace je asi ten větrák, co tady máme na stropě. Jak si? To asi nějak jde. Šťastnou cestu. Klimatizace nakonec opravdu fungovala a cestu jsme proleželi a prospali na celkem pohodlných lehátcích. Brzy ráno nás přivítal Haridvar, další svaté město Indie, kterým protéká Ganga. Přes internet jsme v dobré víře vybrali hotel Gagandeep. Podle fotek vypadal dobře, ale skutečnost byla jiná. Šílený zápach, vlhkost a špína. Možná nás mohl varovat zápis v návštěvní knize, kde byl za poslední týden uveden jeden host. Ale my jsme řekli ne a z hotelu jsme odešli. Tak co, Jitko, chceš pudžu? Ne. A co kokos? Kokos máme. Pijem vodu a asi to tady necháme tím žebravým dětem. Ne? Jo. Co, třeba některých se zbavíme na chvíli. Je jich tady plno, že tady je spousta žebráků a spousta vlezlých dětí a jdou s náma několik set metrů a drží se Michala za tričko a jsou jak ocásci, absolutně se jich nejde zbavit. Strašně takové jiné. Ze zbytku posledních sil jsme si udělali procházku po městě. Nakonec jsme usoudili, že ještě ten týžden odjedeme pryč do vybájeného Rishikeše. No, tak jsem se tady poprvé položil pořádně do Gangy, teda nohama a rukama, a je to za příjemný. Jako, to je docela velký tok, ale kopat se tady asi nebudem. Ale najít správný autobus nebylo jednoduché. Natož zjistit, kdy odjíždí. To totiž nikdo nevěděl. Jedinou šancí bylo zaslechnout vyvolávače, který chodil mezi lidmi po nádraží
a vyvolával cílovou stanici. Po hodině cesty strávené v šíleném autobuse jsme přijeli do města Rishikesh. Ubytovali jsme se v části, kam míří duchovní hledači a jogíni z celého světa. Tak jsme se k ním přidali i my. Rishikesh je totiž světové hlavní město jógy. V Rishikeshi jsme tady takové místní čtvrti, kde jsou úplně malinkaté uličky, jenom tak na motorku, maximálně na dva lidi vedle sebe. A je to tady takový milý, klidný, čistý, na zemi se neválí tolik odpadků a hoven. A lidi tady bydlí v domech a nevím, v nějakých uplácaných stříškách z odpadků a splach. A je to úplně jiná atmosféra, tak se tady cítí naprosto bezpečně a dobře. Ráno jsme se vydali na výlet k vodopádu. Po cestě jsme si užívali panoramat města a okolí. Na vodopád jsme ale nedošli. Po cestě nás odchytla indická rodinka, která se chtěla s námi vyfotit. Ale nezůstalo jen u focení. Nabídli nám, že nás svezou. Mysleli jsme, že nás kousek popovezou, ale nakonec nás odvezli na 30 kilometrů vzdálené svaté místo v horách. V tu chvíli jsme neměli situaci pod kontrolou a jediné, co nám zbylo, bylo důvěřovat těmto lidem. Zažívali jsme u toho pocity euforie a smáli jsme se, že jedeme někam a nevíme kam. Mezitím se střídal pocit strachu, že se nedostaneme zpátky. V těchto dnech probíhal svátek Kanvaryatra, kdy uctívači boha Šivy vykonávají pouť po svatých městech Indie. Byla jsem oblíbeným terčem fotografů. Byli jsme tam totiž jediní bílí turisté a mé oblečení, které bylo v Rishikeshi přijatelné, tady vyvolávalo velký zájem. V Indii totiž ženy v tričku a kraťasech rozhodně nechodí. Ze začátku mi focení připadalo zábavné, ale u větších skupin mladých Indů to začalo být nepříjemné. Vypadali, jako by poprvé viděli bílou ženskou. Šivu v chrám jsme nakonec neměli chuť ani navštívit, a raději jsme si koupili místní ovoce, které balili do super eko pytlíků. Tak jo, jedeme na výlet. Po dvou letech na motorce, tady v tom provozu je to v pohodě a jedeme trošku do hor. Podíváme se na vodopád a bude to paráda. Na vodopád jsme opět nedojeli, ale cesta do hor opravdu stála za to. Osezený zadek, protože ranní hodina jógy byla náročná, ale je to úžasný, to je to moc krásný, ty kopce jsou vysoký, nádherný, ta cesta jde, Míša řídí skvěle, takže výborný. Tento roztomilý psík se nás oblíbil. Já jsem si oblíbil jeho. Jitka mi ale jeho transport do Evropy rozmluvila. Sice vodopád, ale ne ten náš. Brodit se přes vodu nám nepřišlo jako dobrý nápad, a tak jsme se otočili a jeli jsme zpátky. Takhle dobrý dál jsem dlouho neměla. Mám pocit, že čím zaprděnější hospoda, tím tam líp vařej. A stálo to 60 rupí, což znamená, že jsme se asi tak za 20 korun najedli oba dva. Dobrý, ne?
V dalších dnech mužů v oranžovém přibývalo. Zaplnili ulice a nebylo se jim kde vyhnout. Kolem našeho hotelu a okolí se rozpoutalo oranžové peklo. Hinduisté považují koupel v Gange za očistnou a posvátnou a věří, že koupelí smějou své hříchy. Její vodu mívají doma pro štěstí. Umírajícím lidem dávají pít vodu z Gangy a věří, že jim pomůže dosáhnout osvícení po smrti. Bramborový krokety. Je to docela dobrý. Akorát... Hej, to je moje. Nemám. Indické ženy při koupeli neodhalují těla a koupou se oblečené. Ženy i muži se často koupou zvlášť. Indové jsou velmi kontaktní, ale jen ke stejnému pohlaví. Já už dostávám tady migrénu z toho troubení. Jako. Už mám kudlu v kapse na každého motorkáře, co jede po mostě mezi davu a troubí jak šílené, co stejně neprojede rychleji. Prostě pakárna. Zabít. Po náročném výletu jsme si šli sednout do naší oblíbené kavárny na náměstí. Tak tady, konečně jsme dorazili z výletu, byli jsme na gátech. Jitka si dala dvě kafe a já jsem si dala jedno kafe. A je tady super kafe, je to super stánek, asi jenom 15 rupí, což je asi 6 korun. Jo. Paráda. V mé kávě se už utopila moucha a už jsem tak otupila, že se mi vytáhla a to kafe si v klidu vypiju. I dnes ráno jsme měli opičí návštěvu. Každý den nám chodili zkontrolovat obsah odpadkového koše a hledat něco k snědku. I když vypadali roztomile, byli velmi agresivní a šli po čemkoliv, co mohli sežrat. Nakonec jsme k vodopádu opravdu došli a stálo to za to. Byl jsem vděčný za tento krásný kus přírody, i když to nebyl žádný tropický prales. Cílem naší cesty bylo jezírko, ve kterém se mělo dát koupat. A protože bylo úplně nahoře, mysleli jsme si, že tam budeme sami, ale mýlili jsme se. Nakonec jsem tam skočil jenom já a naplnil svou touhu vykoupat se v Gange. Byl to sice jen přítok, ale to nevadilo. Jitka se odmítala koupat oblečená a tak zůstala na břehu. My se tady posunuli kousíček za Rishikesh, jenom stezkou, kterou jsme ještě nešli a objevili jsme tady takový krásný jezírko. Asi takovou barvu má Ganga, když není období dešku. Nádhera.
U Gangy jsme trávili hodně času. Byl tam klid, v duchu jsme si povídali s matkou řek, rozjímali nad životem a smrtí, přemýšleli o různých věcech. Ganga. Napadlo mě tady takové duchovní moudro. Sedím tady a sedím. Přítomnost. Tady je minulost a tady je budoucnost. Jak blbost. Každý večer jsme chtě nechtě byli nepřímými účastníky rituálu zvaného Arti. Arti je modlitbou a poděkováním bohyni řeky Gangy. I my jsme jí poslední večer poděkovali za to, že nás po celou dobu provázela, že je a že jsme tam mohli prožít 3 týdny plné něčeho naprosto nepopsatelného.